Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír a vedle mě stojí Marian Čamba. Mariane, jak si dopad dneska? Pověz to divákům po chlupce. Takže dneska to dopadlo na moje očekávání. Skončil jsem na 3. místě, takže jsem maximálně spokojený. Určitě byste měl rozebrat trošku víc, protože tady to asi nikdo nečekal. No, nikdo to nečekal a myslím si, že já jsem to nečekal. Tam na prvom rádi bylo cílem se dostat do té první pětky, alebo být v tom prvom porovnávání, čo se podařilo, a to třetí místo je taká čerešnička na titulě. Co pro tebe znamenalo stát na pódiu s kulturistou, jako je Samuel Haddad, který má za sebou úspěchy jako absolutní mistr amatér olympia, absolutní mistr světa? Co to pro tebe znamenalo? Je to určitě velká zkušenost s takýmto borcem být na jednom pódiu a postavit se vedle něho. Je to výborné určitě. Pokud se nepletu, tak ti se mu předával Igor Kopček a Jaroslav Horvát. Co pro tebe znamenají tyto dvě osobnosti? Tak začnem s Jarom. Jaro je pro mě top jednotka na Slovensku a myslím si, že i v Čechách, když to můžem tak povedat. Čo sa týka kulturistiky, a bol to pre mňa aj veľký vzor a je to aj pre mňa veľký vzor. Je to výborný človek, proste skvelý kamarát, takže určite nám. A Igor je človek, s ktorým spolupracujem už veľmi dlho, myslím, že 8-9 rokov, takmer. A za čo mu samozrejme veľmi pekne ďakujem. Kde tě uvidí diváci nebo fanoušci příště, protože vím, že před sebou máš ještě ne dlouhou sezonu, ale určitě nějaký plány máš. Tak momentálně vlastně příprava spěje do toho Anglicka, Birmingham, a potom mám i Toronto. Máš nějaký ambice, protože tady se umístil dobře a určitě máš sebevědomí teďka vyšší. Tak nevím, kdo tam přijde, vůbec to neřeším, prostě chcem, aby jsem zopakoval minimálně tu formu, kterou jsem mám tu, a budu maximálně spokojený. Slovensko má teďka vlastně díky tomu kulturistu v nižší váhové kategorii, který se umístil dobře, nebo umístil dobře, a vlastně přebral se tu štafetu po Jaroslavu Horvátovi. Plánuješ soutěžit letos nebo i další sezóny? Momentálně to je otvorené, jakože zatím to nejlepším přede mnou je Anglicko a Kanada, a potom závodí, jakože čo dále. Já ještě jednou ti gratuluju, protože třetí místo je obrovský úspěch pro někoho, kdo má za sebou první soutěž teprve. Takže gratuluju a hodně štěstí v Anglicku. Děkuji velmi pěkně. Díky.